Ve čtvrtek 15. září navštívil obec Vysočina prezident České republiky Miloš Zeman doprovodu hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického. Návštěvu zahájil ve Svobodných Hamrech ve zdejší krčmě pracovním obědem se starosty sousedních obcí a podnikateli z regionu. Následovala diskuze se zastupiteli obce a zástupci spolku v knihovně Verváčově. Poté se konalo setkání s občany na nádvoří obecního domu. Krčma ve Svobodných Hamrech byla před 13. hodinou v obležení policistů a členů prezidentovy ochranky. Pro veřejnost bylo uzavřeno. Naplánována zde byla neoficiální část programu prezidentské návštěvy v Pardubickém kraji, kterou bylo pozvání hejtmana na pracovní oběd do místního historického hostince. Krátce po 13. hodině se ozvaly sirény a za policejního doprovodu před hospodu dorazila početná prezidentská kolona, složená z černých vozů převážně značky Škoda. Automobil s prezidentskou vlaječkou a tedy i samotným prezidentem zajel až do dvora hostince, kde Miloš Zeman vysedl a přivítal se se svými hostiteli. Uvnitř již bez přístupu médií probíhal pracovní oběd s několika starosty z okolních obcí a také regionálními podnikateli z různých oborů. Po 14. hodině byl neformální program ve Svobodných Hamrech ukončen a prezident Zeman se mohl s celou kolonou přesunout do nedalekého Rváčova, kde na něho již čekali davy zvědavých občanů. Příjezd ke zdejší knihovně probíhal opět za nejvyšších bezpečnostních opatření, tak jak je u hlavy státu standardem. Miloše Zemana před knihovnou přivítal starosta obce Vysočina, jejíž je Rváčov součástí, Tomáš Dubský, a všichni následně společně zmizeli v útrobách budovy, kde opět bez přístupu médií probíhala diskuze hlavy státu se zástupci samosprávy a spolků. Místní hasiči, myslivci i sportovci diskutovali s prezidentem hlavně o činnostech těchto organizací. V 15.20 bylo naplánované setkání s místními občany ve Rváčově. Vedení obce rozeslalo pozvánku do každé schránky a tak se dle očekávání prezidentská návštěva setkala s velkým zájmem veřejnosti. Vypraven byl i speciální autobus pro zájemce z dalších částí obce Vysočina. Setkání se odehrávalo na nádvoří Rváčovského obecního domu, který je bývalou školou a současnou knihovnou. Na jehož nádvoří se tísnily stovky lidí. Miloš Zeman zavítal na Hlinecko v rámci své třídenní návštěvy Pardubického kraje. Proto byl také doprovázen hejtmanem Martinem Netolickým, který promluvil hned po úvodním přivítání starostou Dubským. V úvodním slovu Miloš Zeman pogratuloval starostovi Dubskému, že byl zvolen do funkce již potřetí. Sklenicí vody a se slovy, co je malé, to je hezké, následně hlava státu připla na zdraví malých obcí. Došlo i na dotazy z řad diváků a také dětí, na něž Miloš Zeman ochotně a mnohdy i vtipně odpovídal. Prezident stvrdil svoji návštěvu zápisem do pamětní knihy a připnutím stuhy na obecní prapor. Z rukou vysočinského starosty obdržel prezident dar v podobě knihy o zdejší obci a také obraz od zdejšího malíře s motivem Vysočiny. Poté se prezident Miloš Zeman se svým doprovodem za vydatného potlesku odebral k odjezdu. Prezidentská kolona následně zamířila do Poličky. Speciální sestřih z návštěvy prezidenta uvádíme hned po skončení zpravodajského a reklamního bloku.